Období podzimu je vhodné k sázení stromů, což dobře vědí i občané v Dobroslavicích. Jsme na kraji obce Dobroslavic a obnovujeme přivaděče, to znamená vysazujeme a obnovujeme aleje kolem těch příjezdových cest do obce. Organizujeme to ve spolupráci se spolkem Sázíme stromy. Děti i dospělí se zde sešli, aby společně zvelebili okolí své domoviny. Děláme to na dvou různých místech. Tady jsme ze strany od Děhylova směrem do Dobroslavic a obnovujeme tady alej. Ona byla původně stará třešňová, dneska tady dáváme jeřáby a pár ovocných stromů. Akce neprobíhala pouze v jednom úseku. Počet nových dřevin vystoupal ke 40. Celkem sadíme 38 stromů na třech různých místech. Navzdory nevlídnému počasí se účastníci v tematický den pustili do práce. Všechno jsou dobroslavičtí dobrovolníci a zastoupeny jsou všechny generace. Máme tady dítka, myslím, že nejmladší má 4 roky a nejstaršího seniora bych tipla tak 65+. Takže všechny tři generace jsou zde, všecko jsou dobrovolníci, to znamená věnovali 17. listopad právě této akci. Každý nový stromek byl opatrně umístěn a usazen. Všem bych chtěla moc poděkovat za to, že i když ráno vypadalo, že budeme mít sníh a trochu jsme ho měli, tak přesto vyrazili a rýč jim nebyl cizí. Z Dobroslavic, Radana Doležilová.